Tímto videem začneme sérii o mocněných funkcí. Mocněné funkce jsou pro nás funkce, které jsou tvaru y se rovná x na n, kde n je to nějaké celé číslo kromě nuly. My se v tomhle prvním videu a i v tom dalším zaměříme pouze na mocniny s kladným mocnitelem. Tedy pro nás bude to n jako přirozené číslo. Tedy ukážeme si rovnou příklady. Může to být n je přirozené číslo, takže to může začínat jedničkou. Pokud máme x na prvou, tak je to pouze x, tedy y se rovná x. Pokud by bylo n dvojka, tak máme y se rovná x na druhou. Pokud by n byla trojka, y se rovná x na třetí, y se rovná x na čtvrtou, y se rovná x na pátou, y se rovná x na šestou a tak by to pokračovalo dále. Těmihle funkcemi se teďka budeme zabývat. Jsou to tady mocninné funkce a jsou skladným mocnitelem. To znamená, že ten mocnitel, to naše číslo n, je nějaké přirozené číslo. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka a tak by to pokračovalo dále. Těmihle funkcemi se budeme zabývat. Jak už rovnou vidíte, tak definičním oborem budou určitě všechna reálná čísla. DF jsou reálná čísla. Jelikož nemáme důvod být nějakým způsobem omezení pro to, co můžeme za x dosazovat. Není důvod tam nic dát, jelikož tam nemáme ani zlomek, ani odmocninu, ani logaritmus, ani to není goniometrická funkce, takže všechno je v pořádku, definičním oborem jsou reálná čísla. Jak si budeme moc všimnout, až budeme studovat teďka blíže ty mocněné funkce, tak se liší podle, podle té mocniny a rozdělíme si je ještě Tohle jsou skladným mocnitelem. Ty poslední dvě videa budou se záporným mocnitelem. Tady tady uvažujeme ty přirozená čísla a rozdělíme si je na sudá a lichá. Začněme třeba sudá n, sudá n a tady bude lichá n. Proč si to rozdělujeme? To hnedka uvidíme. Máme mocniné funkce, kde je sudé n. To je například y se x na druhou, x na čtvrtou, x na šestou a tak dále. Pro tyhle funkce je typické, že grafem je parabola. Zkusíme si to dosadit. Zkusíme si to dosadit. Takže máme x, y. Naneseme jednotky. Tady naneseme jednotky. Tak. A zkusme y srovná x na druhou. Tuhle funkci už známe, to je parabola. Ta prochází jedničkou, protože jedna na druhou je jedna. Stejně tak minus jedna na druhou je jedna. Takže prochází těmito dvěma body. Nula na druhou je nula. Takže už můžeme kreslit, kreslit parabolu, která vypadá takto. Tohle je y srovná x na druhou. Co teďka ta další? Y se rovná x na čtvrtou. Pokud si všimneme, tak pokud máme y se rovná x na čtvrtou, tak 1 na čtvrtou je taky 1, takže prochází tímhle bodem. 0 na čtvrtou je taky 0, takže prochází taky tímhle bodem. A minus 1 na čtvrtou je taky 1, takže i tímhle bodem prochází. Všechny sudé mocniny prochází jak tímhle bodem 0, 0, tak i bodem 1, 1, tak i bodem minus 1, 1. Ale jediný rozdíl je, že pokud si zkusíme dosadit třeba dvojku, tak tady jsme měli dva na druhou, což jsou čtyři. Tedy ve dvojce jsme byli ve čtyřce. Tady. V minus dvojce jsme byli taky ve čtyřce. Tady. Teďka, pokud bychom dosadili dvojku do x na čtvrtou, máme dva na čtvrtou, což je šestnáct. Takže ve dvojce už bychom byli v šestnáctce. Tedy vidíme, že tady ty křídla jsou určitě nad tou parabolou ale tady jsou pod ní, protože zde třeba v jedné polovině, jedna polovina na druhou je jedna čtvrtina, ale jedna polovina na čtvrtou je jedna šestnáctina. Takže tady jsou zase menší ty hodnoty, tady ten graf jde. Tady jde pod parabolu, tady se protnou a tady jde nad parabolu. Stejně tak v téhle části. Tady jde pod tu parabolu x na druhou, tady se protnou a tady jde nad ní. Takhle vypadá. Tohle je x na druhou, tohle je x na čtvrtou. A stejně úplně x na šestou. x na šestou by procházelo taky zde, protože 1 na šestou je 1, minus 1 na šestou je taky 1, i tímhle bodem, a 0 na šestou je taky 0. Takže by vypadala stejně, jenom by tady by byla zase pod všema a tady by byla zase nad všema. Bylo by to stále stejné. Já dám příklady těchto funkcí vykreslené do výpisku, takže se můžete podívat. Tam je to přiblížené a i barevně, takže poznáte, jakým způsobem se ty funkce liší. Tady se to blbě kreslí, ale z toho to bude krásně vidět. Ale důležité je, že všechny sudé mocniny N prochází jak nulou, tak i bodem 1, 1 tak i bodem minus -1, 1. Teďka uvidíme, co liché. Pokud máme lichou mocninu, x, y, tak si zase připravíme nějaké jednotky. Například takhle. A teďka. Máme první lichou mocninu a to je jednička, tedy y srovná x. To známe, to je přímka a to je takový trošku speciální případ, takže, takže já ji udělám čárkovaně. Tohle je to naše x. To je ta první mocnina, to je ten speciálnější případ. Co ale x na třetí? Tak, bude procházet nulou, tak nula na třetí je zase nula, takže x na třetí bude procházet nulou. 1 na třetí je 1, takže x na třetí bude procházet i tímhle bodem. Ale minus 1 na třetí je minus 1 krát minus 1 krát minus 1, což je minus 1. Takže pro minus 1 prochází tímhle bodem. Pokud bychom zkusili třeba dvojku, tak 2 na třetí je 8, tedy dvojka by nám vystřelila někam sem. Minus 2 na třetí je minus 8, protože minus 2 krát minus 2 jsou 4, krát minus 2 je minus 8. Takže pro minus 2 bychom střelili někam dolů sem. Pokud bychom dosazovali ty hodnoty, tak bychom zjistili, že ta funkce probíhá zhruba takto. Takhle. A takhle jde. Takhle vypadá ta funkce. x na třetí. Tímhle způsobem. Je to stejné jako parabola, ale to jedno křídlo té paraboly my přesuneme takhle dolů. To je to, co se děje, protože záporné hodnoty u lichých mocnin zůstávají záporné. Pro x na třetí, x na pátou, x na sedmou záporné hodnoty zůstávají záporné, proto je jenom překlopené to jedno křídlo směrem dolů. A pokud bychom měli x na pátou, tak by to vypadalo stejně. Dvojka na pátou nám vystřelí ještě někam výš, takže ta funkce by byla tady, nad tou x na třetí, tady by se protly, tady by byla zase pod ní, Tady by byla nad ní, tady by se protly a tady pod ní. Takhle by vypadala x na, na, pátou. A x na šestou zase. Ta by šla zase blíž, protože ty hodnoty zase střílí výš, takže by šly zase dál. Zase tohle bude v obrázku, koukněte se do výpisku, tam je to barevně, tam je to všechno pokreslené. Ale už asi vidíte důvod, proč rozlišujeme ty mocninné funkce s kladným mocnitelem. S kladným mocnitelem. 1, 2, 3, 4 a tak dále. Proč je rozlišujeme na sudé a liché? Protože sudé nám ze záporných hodnot dělají kladné, ale liché nám záporné hodnoty zachovávají. Proto ten graf vypadá takhle. Je to to stejné jako ty paraboly, jenom jsme překlopili tu jednu část dolů, protože ty záporné hodnoty zůstávají zápornými je to, tohle je takový ten základný, základní stručný přehled, to stejně najdete ve výpiskách, takže se podívejte, je to tam určitě přehlednější a určitě to bude pro vás jasnější a uvidíte přesně, jak se ty funkce chovají a jak jedna podlej za druhou a jakým způsobem to tak je. A kdo by to chtěl přesně si sám vyzkoušet, tak si nakreslíte větší soustavu souřadnic a zkuste si dosazovat hodnoty a uvidíte, co vám bude vycházet a uvidíte, jakým způsobem, jakým způsobem. pak budete nuceni to nakreslit právě pomocí těch hodnot. Tohle jsou tedy, tohle jsou tedy funkce s kladným mocnitelem. Vidíme, že je rozlišujeme na sudé a liché. Já si myslím, že tady skončíme, že víc si toho neřekneme a něco o jejich vlastnostech a grafech se povíme v dalším videu. je takový úvod do mocněných funkcí s kladným mocnitelem.